Praha 19. dubna 2011. V konferenčním centru City Tower probíhá slavnostní vyhlášení studie o nejlepšího tuzemského zaměstnavatele Best Employers Česká republika. Již 8. ročník studie pořádá Aon Hewitt, jedna z největších světových poradenských společností v oblasti řízení lidských zdrojů. Na prvním a druhém místě v kategorii velké společnosti se umístily společnosti působící v oblasti informačních technologií. První místo získala společnost Red Hat Czech a na druhé příčce se umístila společnost Microsoft. Třetí místo patří společnosti Philip Morris Česká republika, která podniká v odvětví rychloobrátkového zboží. Pro mě osobně je nejdůležitější, že tento žebříček se stanovuje na základě toho, co o nás vlastně řeknou naši zaměstnanci, moji kolegové. My jsme měli velice dobrou návratnost dotazníků přes 60%, to znamená kromě toho, že ta odezva je pozitivní, umožnila nám se umístit, tak je i reprezentativní, to znamená pro nás je to velice dobré vodítko i do budoucna, jakým směrem jít a potvrzení toho našeho směru. Na prvním místě v kategorii malé a střední společnosti se umístila společnost z oblasti farmaceutického průmyslu Amgen. Druhé až páté místo obsadily společnosti působící na poli informačních technologií. Druhé místo získala společnost Oriflame Software, třetí místo společnost Ednetera a čtvrté místo společnost Aquasoft. První pětku zavírá společnost Comap. Naše společnost má radost tohoto ocenění dvojnásob, jelikož v letošním roce jsme se mohli zúčastnit této studie poprvé a rovnou jsme vyhráli. A pro vedení naší společnosti je to potvrzením, že kroky, které realizujeme směrem k zaměstnancům, jsou správným směrem. Nastavili jsme si vysokou laťku pro další roky a pro další ročníky této studie, ale jistě se hodláme účastnit i příští rok. Výsledky letošní studie v České republice vycházejí z názorů celkem 11 274 zaměstnanců a 209 vrcholových manažerů. Společnost Aon Hewitt pořádá soutěž o nejlepší zaměstnavatele po celém světě, což nabízí zajímavé srovnání v oblasti lidských zdrojů napříč kontinenty, včetně nejbližších sousedů České republiky. Studie Best Employers se v České republice koná už po 8. a výsledkem této studie je žebříček zaměstnavatelů. Do studie se letos přihlásilo 71 společností a z toho 62 splnilo veškeré podmínky studie. V podstatě studie probíhá tak, že u přihlášené společnosti vyplňují zaměstnanci jeden dotazník, vrcholové vedení další dotazník a personální oddělení vyplňuje třetí dotazník. Celkový žebříček potom závisí na míře motivovanosti zaměstnanců, a to z 60%, a také na míře souladu mezi vrcholovým managementem, zaměstnanci a právě personálními politikami, a to ze 40%. Počet přihlášených společností každoročně roste a jsou tam zastoupeny jak nadnárodní společnosti, tak české společnosti, jak velké, tak malé a ze všech možných odvětví. Loni se průzkumu ve středoevropském regionu zúčastnilo více než 600 společností, které reprezentovaly názory téměř 120 000 zaměstnanců a 3 000 zástupců vrcholového vedení.